Pokoj a dobro, něco vám přečtu z Božího slova. Jen se podívejte, bratři, kolem sebe, komu se u vás dostalo povolání. A shledáte, že tu není mnoho moudrých v lidských očích, ani mnoho mocných, ani mnoho urozených. A přece ty, které svět pokládá za nevzdělané, ty si Bůh vyvolil, aby zahanbil moudré. Ty, kteří jsou ve světě bezmocní, vyvolil si Bůh, aby zahanbil ty, kdo mají moc. A ty, které svět má za neurozené a méně cené, ba i ty, kteří nejsou vůbec nic, ty si Bůh vyvolil, aby zlomil moc těch, kteří jsou něco. A to všechno proto, aby se žádný smrtelník nemohl před Bohem vynášet. A od něho pochází to, že jste spojeni s Kristem Ježíšem. Jeho nám Bůh poslal jako dárce moudrosti, spravedlnosti, posvěcení a vykoupení. A tak se splnilo, co je v písmě, kdo se chlubí, ať se chlubí v Pánu. Tak zajímavé je, že u těch Korinťanů, je to z listu Korinťanů, jak tam se zdůrazňují takový tři aspekty, který už tehdy, a dnes samozřejmě taky, lidi mají tendenci vnímat ten svět, jak on říká, chápat jako mocný, chytrý a vzdělaný, mocný a urozený, tedy jako považovaný za toho. A on říká, vidíte to, a zrovna právě tyhle lidský kritéria nějakých kvalit, jako, že vlastně Bůh to tak úplně nedělá, že naopak záměrně si volí ty, kteří nejsou ani mocní, ani bohatí a ani urození. Nejsou, jako vypadají, že nejsou vůbec nic, dokonce říká. Takže Bůh s jakousi zálibou právě buduje, používá tu svou moc skrze ty prosté. Víme, že třeba když byly ty třeba zjevení Panny Marie, tak si většinou Panna Maria vybrala i pasáčky a prostý lidi a takový jako nějaký úplně jako, který děti v podstatě, který nejsou nic, ani bohatý, ani mocný, ani urozený, ani, jo, a právě přesně ta milost, že to je jasné, aby bylo zjevné, že to je Boží a ne lidské, že to není nějaká lidská prohranost, chytrost, nějaká strategie. A dokonce tam zdůrazně, a od něho pochází, že jste spojeni s Kristem Ježíšem. Jo? Od něho to pochází, to není lidská věc, to je Boží věc. A tak se splnilo, co je v písni, kdo se chlubí, ať se chlubí v Pánu. No a to je strašně útěšný jednak, že my nemusíme tedy sehnat za tím, aby jsme byli mocní, urození, bohatí, protože tudy cesta nevede. Takže najednou je to vlastně strašně osvobozující, že Bůh dává milost naopak záměrně rád a řekl bych štědřeji těm, kteří nejsou vůbec nic. Takže my vlastně vůbec nemusíme toužit být něco, protože naopak ta prostota, jednoduchost, skromnost, být tam někde dole, Pán Ježíš mil učedníků nohy a říká, když já, Pán a mistr vám tady myl nohy, no tak vy jaký nemusíte tady chtít být všude, vašnostové nahoře, chytrý, schopný, uznávaný, respektovaný, ne? Nebudete-li jako děti, nevejdete do Božího království. Tak to mně přijde, to Boží slovo pro nás strašně osvobozující, uvolňující, zjednodušující, že vlastně to, čím se zaobírá tolik lidí, aby byli něco, aby někam to dotáhli, aby měli kariéru, aby měli peníze, zabezpečení, aby měli společenské postavení, kolik tužeb, mysli, úsilí, životního směřování mají lidi k tomu, aby byli něco. A Bůh to otáčí a říká, tudy cesta nevede. Člověče, jestli chceš mít Boží milost, jestli chceš zažívat Boží moc, jestli chceš okoušet božské věci, tak tudy nejdi. To nehledej. Tím směrem se nedívej. Buď maličký, buď prostý, buď srdečný, buď otevřený Bohu, aby bylo zjevné, že to je Bůh, který je dárce všeho dobrého, ti to dá.
Takže to bych chtěl, aby jsme okusili tu blahodárnost a osvobozující sílu tohohle slova, že já vlastně nemusím vůbec nic být, nemusím nic dokázat, nemusím být strašně chytrý a všemu rozumět, nemusím být respektovaný a uznávaný, já můžu být obyčejný poslední farář, vůbec nepotřebuju k tomu, abych byl šťastný, já potřebuju milost Boží, já potřebuju lásku Boží, já potřebuju srdce očištěné Boží milostí. Naopak všechny ty moci a kompetence a to všechno, tam to vzdělání, to všechno může spíš jako zatěžovat, ohrožovat, komplikovat, anebo přenášet těžiště jinam od srdce a Boha k něčemu jinému. Takže kéž si z toho můžeme vzít nějaké poučení, že cesta do Božího království je velice jednoduchá, velice prostá, je to cesta srdce a lásky, a naopak to, k čemu se vzhlíží a o co usiluje, paradoxně spíš může být pastí nebo dokonce překážkou v tom, abych byl Boží. Tak buďte Boží.